V nově otevřené galerii Škroupovka v Hradci Králové představuje svou tvorbu sochařka Martina Hozová společně se svým učitelem, významným českým sochařem Karlem Neprašem. Vernisáž byla slavnostně zahájena 23. března kurátorkou výstavy Martinou Vítkovou za hudebního doprovodu sextetu ze Základní umělecké školy Střezina. Kromě několika známých skladeb byla jako stěžejní leitmotiv interpretována skladba Šli panenky silnicí v alternativním aranžmá Petra Vyšohlída a vedoucí sextetu Anežky Smotlachové. Výstava soch a reliefů Martiny Hozové a Karla Nepraše potrvá do 26. dubna tohoto roku. Dobrý den, srdečně vás tady vítám na zahájení výstavy Martiny Hozové a Karla Nepraše Šli panenky silnicí. Jste úplně v nové galerii Škroupovka, kterou v současné době provozuje Klub konkretistů. Je to taková malá záloha na městskou galerii a z toho titulu tady vítám Ilonu Dvořákovou, která na nás chodila vždycky a teďka chodí teda z pozice už teda jiné. Děkujeme ale všem, že jste přišli. Už jste tady mohli slyšet sextet z Třezina, s kterou nastudovala několik skladeb Anežka Smotlachová, ale určitě se těšte na tu nejdůležitější, tu titulní, protože tu připravil nebo upravil Petr Vyšohlíd, který ho tady taky mezi vámi vítá. Ale úplně nejvíc vítám Martinu Hozovou. Thank you.
Tak teď se díváme na patníky mého pana profesora Karla Nepraše. Tyto patníky můžete vidět v Praze na Malostranském náměstí a zobrazují 27 českých pánů. Tak toto je instalace, kterou jsem nazvala Etno. Je to taková pseudo elektroinstalace, do které jsou zakomponovány ty moje hlavy, ty jsou zhotoveny z akrystalů. No a ty byly vytvořeny do formy a do nich jsem vložila reální kabely. No a vypadá to, jako kdyby ta instalace vyrostla přímo z galerie. Reagovala jsem na tenhle ten trošičku specifický industriální charakter tohoto prostředí. Tak to jsou hlavičky, kterým říkám wired heads, a ty byly vytvořeny z epoxidové pryskyřice, jsou do nich zakomponovány zase ty moje kabely, které by měly evokovat takový ten chaos, který máme v hlavách, tu přemíru těch informací, takže zase se jedná o nějaké podobenství. Tohle je relief, který se jmenuje Kokoni, a jsou to vlastně takové miniatury lidských zámotků, větší variantu mám v podobě těch lazarů, té skupinky červených figur. Tohle je taková miniaturní věc a zase opět je zde nějaké podobenství, které spočívá v tom, že ty figury jsou napojeny zase do nějakých sítí. Při instalaci tohoto reliefu jsem využila pozůstatků té původní elektroinstalace. Tak toto jsou formy naklony, jsou to reliefy, které jsou vytvořeny ze dřeva a je zde použito zase kabelů a některé kabely jsou použity jako otisk, to je ten zelený reliéf, kde jsou přelity do akrystalu. Tak toto je sousoší Lazarus. Původně jsem tyto sochy vytvářela pro ohradní zeď v Hořicích, ohradní zeď Hořické šutrárny. Když jsem nahradila tu původní osmici soch od Mořice Černila. Vznikla taková záměna, alternace a ty sochy tam fungovaly po dobu 5 měsíců. Byly tam na volno, to znamená otáčely se ve větru a vznikala tam každý den nějaká nová formace. Tak toto je relief Bakeliťáci a Bakeliťačky. Je vytvořen zase z akrystalové pryskyřice, kdy jsem zaformovala takové ty v podstatě dneska retro elektrozásuvky. No a udělala jsem z toho takový holčičky a chlapečky. No a obligátně jsem tyto figury zapojila do nějakého elektrosystému. Nebo na podobném principu je vytvořen ten stěžejní reliéf Šlipanenky silnicí, kdy jsem zase využila těch autentických bakelitových komponentů, které mě připomínaly ty sukínky. No a vytvořila jsem takovouhle kompozici tří figur. A abych tam dostala nějaký příběh, tak ta jedna panenka, ta pravá, má utrženou hlavičku. Ztratila hlavičku. Nebo ztrácí hlavičku. To je relief, kterému říkám kabeláči, kdy jsem využila přímo kabelů, reálných kabelů, které mají takové charakteristické opletení. No a jsou to kabely z brownfieldu. Tady jsou tři reliefy, které jsou zhotoveny z akrystalu, teda ty horní. Ten s červenými kabely je ze série Connecting People a ten s modrými kabely se jmenuje relief s pěti profily. Na tom levém reliefu ty červené kabely jsou přiznané, jsou skutečně reálné, na tom pravém reliefu jsou to odlitky. Tak, toto jsou ukradení kozlíci, těch posledních šest tam chybí, ty prostě někdo ukradl. Tak toto je instalace, které říkám dobíječi, a zase je to nějaké podobenství, kdy jsme všichni přisáti k těm kabelům na těch sociálních sítích a čekáme, jestli někdo zavolá, napíše. Na toto jsou hlavy, které jsou zhotoveny z glazované keramiky. Tak a toto jsou malé sošky ve formě razítek. No a v rámci vernisáže proběhla taková malá
performance, kdy byli návštěvníci razítkování. Jsou tady hesla jako například vyřízen, doporučen ke klonování, odložen na neurčito,